se stalo? Jste v pohodě? Jste v pořádku? Chcete sanitku nebo něco? Co vás bolí? To jste v pořádku? Ona tam byla asi zaseklá rychlost. Jste fakt celý? Jo. Tak jako on to jako většinou jako, když člověk spadne, tak jako to je v pohodě, ale pak to v pohodě není ve finále. Co se stalo, aby byl v obraze? Já jsem měl odpadě, pánové, byli tam dva na skutru a nejelo mi to. Tak... Jo. Nebylo to vůbec vidět. No, jste fakt celý? Jo, víte. Tak já si pojedu dál, jestli jste celý, hlavně tak to je důležitý, tady to se opraví. Já vím. Tak jo, tak se mějte. Škoda, že nám natočí, co se stalo, no, ale pán říkal, že tam se nějak stáli, otáčeli se do protisměru a on zrovna vyjížděl z té zatáčky. Škoda, že jsem tam nebyl dřív, no, to by měli jednodušší pak. No tak snad pán bude OK. Ty plasty a to plechy se opraví, koupí nový. Důležitý a zdravý. No, že jsem to pochopil správně, tak tam jak stál ten pán, jak jsme jak potlačili tu motorku, tak potom tu vyjížděli ty dva na skútru. A on přijížděl jakoby spodě brát. No jasně, a oni mu z té pozad zatáčky tam vyjeli, nebo nějak zůstali prej teda stát. A on tam vyjel a přebrzdil to samozřejmě a položil to. A nebo vlastně to mohl položit hned, nemusel nic přebrzdit. My jsme tam prý ještě vlastně nějak zastavili, no. Tak jako zastavit se úplně v prostředka toho, jestli to teda bylo v prostředka silnice, za chvíle zatájce nepřehledný, to je super, no. Myslím si, že sice ten pán, co na tom skútru, tak říkal, že ten, co to položil, tak 40 nejel, ale myslím si, že 40 jel, protože za první ta motorka nebyla teda moc odřená. Byla teda ulomená stupačka a tyhle ty věci, ale to myslím, že kdyby jel rychlejš, tak ta motorka bude vypadat hůř. Nicméně ona si myslím, že ani nemá potřebu tam letět jako kilo, když má Chopra a jede si kochačku. Zase jako si myslím, že pán na skútru jenom zkoušel, aby náhodou to trošku nebylo tak úplně na něj. Ale to bylo asi do všechno za ním teda.